Martine, nerozumím tomu. Pantouří Klovák, boj připraven. Podplukovník Vaverka, k boji připraven. Rotmistryně Braunerová, v boji připravena. Dobré ráno, Sáro. Dobrý den, veliteli. Ahoj, Lenko. Jak je? Dobrý. Jsem s Karlem. Sára, jsi doma? Ahoj, mami. Ty si nevaríš? Ale ty vlastně nemáš komu. Dobré ráno, Sáro. Dobrý den, veliteli. Ahoj, Lenko. Sáro, ty se málo snažíš. Ty koukni kolem sebe. Tady je chlapů. Ráno, Sáro. Den, veliteli. Sáro, mě Karel požádal o ruku. Sára, jsi doma? Sáro. Veliteli. Sára. Sáro, a co ty? Víš, někdo tady je, ale ještě si nejsem jistá. Já toho Martinovi vlastně moc nevím. Martinu, to je hezký jméno. Voják? Ne. Vypadáš spokojeně. Jsi zamilovaná. Mám ho ráda. Martine, proč spolu nemůžeme být? Martine.